obrovská tragédie na Jižní Moravě, pomoc naší vlády, solidarita, delta mutace, očkování. Dívejte se na Čau lidi. Takže vážení spoluobčané, dámy a pánové, vítám vás v mém pořadu Čau lidi. A samozřejmě začnu s tou tragédií, která se stala na Jižní Moravě. Já jsem byl ve čtvrtek večer na Evropské radě, ta trvala do 2:30 ráno a chtěl jsem okamžitě odletět, nebylo to možné, protože počasí to nedovolilo a pilot odmítl letět. Tak jsem hned na druhý den přiletěl a šel jsem na místo tragédie. Strávil jsem tam 5 hodin a chtěl bych říct, že jsem velice zklamán přístupem jedného média. Poslal jsem fotografa domů, paní Schillerové jsem zakázal pod fotografa a šli jsme za občany, aby jsme se dozvěděli, jak jsou na tom, jaké mají, jaké jsou dopady tyhle tragédie. A žádal jsem média, aby odešli, aby nás nefotili. Oni nás neposlechli a mě to bylo velice trapné, protože potom lidi mají pocit, že jsem se tam přišel odfotit. Nepřišel jsem se odfotit. A odmítal jsem média. A po 5 hodinách, když už teda jsme navštívili všechny 4 obce, tak mě přesvědčili média, aby jsem měl živý vstup a pan Kubal České televize to i dosvědčil na sítích, že musím jít do televize. A co se nestalo? Samozřejmě Seznam Zprávy, kyperská firma, která vede proti mě džihad, přišel tam fotograf a 30 minut nás fotil. 30 minut. A řekli jsme, nekde pryč. Ne, on nechtěl. No a samozřejmě za ten čas, co jsem tam seděl s paní Schillerovou, se stalo to, že jsme v nějaké situaci jsme se usmáli. A tohle zneužili. Je to neskutečný podraz. Je to hnus, že tohle médium, které lže od rána do večera o mně, takhle to zneužije. A potom to pustili, tu fotku, a vlastně říkali, no babi se směje. Samozřejmě jsem se nesmál. Není se čemu smát. Je to obrovská tragédie. A byl jsem maximálně vážný. Ale takhle se zneužívají média u nás. Takže tenhle džihad, který vede tahle kyperská firma, kde majitel říká, že Češi jsou hloupí, žije ve Švýcarsku a daně platí na Kypru údajně, zase udělala provokaci. Zase tam i poslali nějakého kluka, který tam měl nějaké řeči. Takže je to fakt neuvěřitelné a je mi to moc líto. Já jsem tam nešel se fotit, já jsem šel tam proto, abych přesně viděl, co se stalo, abych mluvil s těmi lidmi. A samozřejmě hned, jak jsem přistál v Brně, tak jsme měli prostřednictvím videokonference vládu, která rozhodla o tom, že jsme okamžitě uvolnili ze státních hmotných rezerv pohonné hmoty pro záchranáře a veškerý materiál, který potřebují. Já chci poděkovat všem, já jsem to začal řešit už od čtvrtku. Mluvil jsem samozřejmě s generálem Rybou, šéfem hasičů, náčelníkem generálního štábu, Opatou, ano, mluvil jsem s ním a volal mi hejtman Grolich, s kterým spolupracujeme. Přijde asi zítra, buď fyzicky, nebo přes video se zúčastní vlády. A do záchranných prací je zapojených 1034 hasičů, je tam těžká technika, 292 kusů techniky, jo, policie nasadila 250 policistů a jsou tam i vojáci, 175 vojáků a samozřejmě armáda je k dispozici. Vždy se můžeme na ní spolehnout. My máme zítra vládu a samozřejmě celý víkend o tom mluvíme, co připravujeme. Já jsem dneska byl na Primě, tam jsem o tom mluvil, tak pokud máte čas a chuť, tak se na to podívejte. Co je důležité, aby jsme co nejdřív poskytli pomoc. Hlavně lidem, kteří přišli o bydlení. To znamená, že tam je program
který připravuje paní Dostálová. V úterý navštíví všechny obce na Moravě a přímo na místě se bude domlouvat, aby pracovníci ministerstva pro místní rozvoj pracovali přímo v jednotlivých krizových štábech, v jednotlivých obcích, aby občané to měli vlastně po ruce a aby si mohli požádat o nevratnou dotaci 2 miliony nebo o 5 milionů, pokud přišli o celý dům, který musí být zdemolován. Nebo ještě další možnost je 3 miliony půjčka. Paní Dostálová, a tohle všechno bude stát 2 až 4 miliardy. My samozřejmě nevíme, protože těch domů je poškozených víc než 1000. Samozřejmě paní Dostálová připravuje program pro obnovu obcí. Já jsem viděl obci Hrušky poškozenou mateřskou školku. Moravské Nové Vsi jsem viděl poškozenou školu, mateřskou školku a Sokolovnu. Na to je zatím vyčleněno 420 milionů a samozřejmě budeme reagovat podle potřeby, podle poptávky. Připravujeme žádost, aby jsme mohli požádat v Bruselu, v Evropské unii o pomoc v rámci Fondu Solidarity. Dělali jsme to už v minulosti v rámci záplav a samozřejmě budeme se snažit dostat co nejvyšší částku. Takže paní ministryně Schillerová připravila daňové úlevy pro místní na Hodonínsku. Lesy České republiky poskytují 50 kubíků kulatiny každému, kdo má zničený dům. Já jsem byl samozřejmě i na Ústecku v sobotu v obci Stebno, která obec byla taky poškozena. A tam jsme se taky domluvili s panem ministrem Tomanem, že ta kulatina může být poskytnuta i pro hospodářské budovy. Zítra vláda uvolní pro Jihomoravský kraj podle požadavku pana hejtmana 20 milionů. Státní pozemkový úřad přislíbil úpravy 100 milionů na potřebné pozemkové úpravy. Pan Havlíček připravil program pro podnikatele, který byli poškozený, které jejich podnikání bylo poškozeno a předpokládám, jak mě informoval, že půjde na místo v pátek a tam můžou samozřejmě se dozvědět, jakým způsobem podpoříme jejich zničené podnikání. Takže tohle všechno připravujeme a samozřejmě je úžasné, jak naši lidi jsou solidární. Kolik peněz už se vybralo, je to více, pokud vím, více než 150 milionů. Je úžasné, jak náš národ se umí semknout a pomáhat. Pan Havlíček samozřejmě měl na starosti hlavně energetiku a dopravu. V této chvíli nejezdí ještě trať Břeclav-Hodonín. To je dlouhá trať, ta se opraví do středy. Pracuje se na tom non-stop a v této chvíli bohužel ještě 2400 rodin nemá elektřinu. Na tom se taky pracuje, dělá to firma E.ON nebo EDG se teďka jmenujou, snaží se stavět dřevěné kandelábry a na tom rozvody, takže tohle všechno je v procesu a zítra naše vláda samozřejmě přijme opatření, aby jsme všem maximálně pomohli. Ta pomoc musí být rychlá, nebyrokratická a my samozřejmě se na ty místa budeme vracet. Já tam budu chodit a kontrolovat, jak ta pomoc funguje. Samozřejmě to vypadá tak, že největší problém je stavební materiál. Jednak je drahý, ty ceny stouply až o 100% a samozřejmě není ho dostatek, protože v rámci pandemie ta výroba moc nefungovala. Takže tady budeme očekávat vlastně od kraje, od pana hejtmana, aby nám přesně řekl, jaký materiál je potřeba schánět a uděláme pro to maximum, aby jsme ten materiál sehnali. Takže tolik této tragédii, mě to připomenulo vlastně záplavy v roce 1997, obec Trouky, která vypadala podobně, jak vypadají ty jednotlivé obce, akorát tam není naštěstí to bahno. Ale ty osudy lidí, které jsem si vyslechl, jsou skutečně dojemné a mě to strašně mrzí a samozřejmě
vyjadřuju přímou soustrast i pozůstalým rodinám. Bohužel zemřelo tam 5 lidí a je mi to hrozně líto a znovu opakuji, že naše vláda bude tomu věnovat maximálnou pozornost, aby jsme lidem pomohli, aby nepropadali zoufalství, aby viděli jasně, že stát a naše vláda i samozřejmě kraj za nimi stojí. Další téma je epidemiologické. Ono to vypadá, že už jsme ten vír porazili, ale myslím si, že tomu tak není. Máme tady tu delta variantu, je to skutečně mutace, která nahradila tu alfu, tu britskou, a musíme být skutečně obezřetní. Takže my, tady mám celý seznam, co připravuje ministerstvo zdravotnictví. Jednak od 1.7. budeme zpřísňovat opatření při návratu lidí z červených zemí. Musí zkrátka po příjezdu mít PCR test nejdříve 5. den a nejpozději 14. den a musí jít do samoizolace, musí samozřejmě vyplnit ten formulář. A my jsme zavedli nový způsob testování a to je diskriminační PCR. Od 1.7. všechny pozitivní nálezy budou testování metodou diskriminačního PCR. Samozřejmě sekvenujeme, aby jsme zjistili, jaké jsou to mutace. Těch věcí, které my tady řešíme, je strašně moc. Rozhodli jsme o uznávání očkování ze třetích zemí. To znamená, že pro občany České republiky a Evropské unie, všichni, kteří jsou očkováni ve třetích zemích, vakcínou schválenou Evropskou lékovou agenturou, to budeme uznávat. Od 1.7. spouštíme očkování pro děti. Mohou se očkovat děti na 12 let. Máme těch míst 86. Musí tam být přítomen pediatr a samozřejmě zákonný zástupce. Očkuje se vakcínou Pfizer-BioNTech. Co se týče respirátorů, tam byly úvahy, že se to změní. Epidemiologové rozhodli, že je potřeba skutečně je nadále používat a nechceme je nahrazovat této chvíli chirurgickými rouškami. Co se týče očkování, tam dochází k změně, to znamená, že lidi, kteří se chtějí dříve očkovat druhou dávkou, můžou si zavolat na linku 1221 a teď je ten rozptyl se navyšuje na 8 dní, to znamená, už to nebude 42 dní, ale 34. A my samozřejmě, pokud se dostaneme do situace, že těch vakcín bude podstatně více, tak určitě se vrátíme ještě k menšímu intervalu, 21 dní. Změna je taky, co se týče 90-denní lhůty, která tam byla dána, že kdo překonal COVID, že se nemůže očkovat dřív než 90 dní, to se taky mění. Takže to je taky v podstatě novinka. Protilátky, velká debata, naši experti říkají bez ohledu na to, jaké máte protilátky, nechte se očkovat. My někde po svátcích se dostaneme do situace, kde ty vakcíny bude asi velký dostatek a nebo samozřejmě musíme doočkovat druhou dávku, ta nám zbývá asi 1 874 000, ale ta prvovakcinace, ten zájem je podstatně slabší, než byl. Takže jenom zopakuju, že nemáme vyhráno, mutace jsou prokazatelné v České republice, takže já nadále prosím praktické lékaře o spolupráci, aby dělali osvětu k očkování, protože vysoká proočkovanost nás může ochránit před těmi mutacemi. Tempo očkování je vysoké, my jsme minulý týden podali 650 tisíc dávek a příští týden přijde obrovské množství vakcín, 1 103 tisíc. Dále nám naši maďarský přátelé dovezou 1.7. nám půjčí 100 tisíc vakcíny Pfizer-BioNTech. To nám samozřejmě pomůže v tom přeočkovávání a
můžeme i to použít na, na zrychlení. Takže ohledně očkování my budeme dělat kampaň, budeme žádat o podporu a já taky prosím vás všechny, kteří jste na očkování, abyste to propagovali ve vašem okolí, protože to je samozřejmě jediný způsob, jak porazit ten vír. Z těch ostatních věcí nechci všechno opakovat, o Evropské radě jsem mluvil v rámci Primy, vystoupení České televize, teda na CNN Prima News. A minulý týden snad jenom informace, že jsem se sešel s pražským primátorem Hřibem a naše jednání se posunula celkem pozitivně. My jsme přesvědčeni, že ten projekt vystavět v Letňanech administrativní budovy je skutečně velice efektivní, má to návratnost 5 let a my každoročně platíme 500 000 000 Kč ročně na nájemném soukromým firmám. Takže víceméně jsme se domluvili, že do konce července se znovu setkáme a snad můžeme, alebo určitě na naší straně je velká vůle, aby jsme došli k dohodě, která by byla v prospěch všech Pražanů. To jsou ty hlavní věci. Dnes večer hrajeme proti Holandsku, takže držme si palce, aby jsme i v tom období, které není úplně je nešťastné, aby jsme zkrátka aspoň měli radost výkonu našich fotbalistů. Já jsem o tom přesvědčený, že budou hrát maximálně dobře a znovu se vracím k tomu očkování. Je to fakt důležité a prosím vás, propagujte to. Já vám moc děkuju.